Dobrý večer. Přísnější pravidla pro předčasné penze a taky změny v navyšování důchodu. Sněmovna schválila vládní úpravy. V Událostech se i dnes vrátíme na Rodos, ale připomeneme třeba i jubileum Micka Jaggera. Teď počasí, ale no dnes bylo jenom něco přes 20 stupňů a taky dost foukalo. Tohle skoro aprílové počasí bude trvat dlouho. Změny v důchodech prošly sněmovnou. Vláda chce zpomalit jejich růst a zpřísnit předčas. Na celém Rodu platí kvůli požárům nouzový stav. Plameny se šíří i dalšími středomořskými státy. V řece Odře hynou ryby. Případem se zabývá inspekce životního prostředí. Opozice naopak mluví o obírání důchodců. Nelíbí se jí ani způsob schvalování návrhu ve sněmovně, tedy to, že vládní koalice dnes ukončila sněmovní debatu předčasně. V okamžiku, kdy bylo do diskuze přihlášeno ještě 34 opozičních poslanců, koalice považovala dlouhé jednání za obstrukce. Poslanci začali o důchodových změnách hlasovat půl hodiny popolední. Závěrečnému schvalování dnes předcházela emotivní debata. Nejen kvůli kritice opozice, které se nelíbí zpomalení růstu penzí, ale i kvůli předčasnému ukončení sněmovní debaty. Spor uvnitř vládní koalice kvůli lidoveckému návrhu na úpravu registrovaného partnerství. Vláda k němu zaujala neutrální stanovisko. Ministři z řad Starostů a nezávislých chtěli normu zamítnout. Chybí jim v ní například rovnost v rodičovských právech. No a proti jsou i Piráti. Doživotí v 73. Vrchní soud v Olomouci. Až 3 týdny teď čekají obyvatelé několika obcí na Českobudějovicku, než jim pošta doručí zásilky a dopisy. Někteří klienti, včetně starostů, podávají stížnosti. Podle vedení státního podniku teď v lokalitě chybí lidi. Možnost poslechnout si vzkaz pro mimozemské. Soud v Hongkongu v pátek rozhodne o zákazu protestní písně kvůli hanobení čínské hymny. Chorál Sláva Hongkongu několikrát neoprávněně zazněl na mezinárodních sportovních soutěžích. Vláda usiluje o jeho úplné vymazání z internetu a zákaz reprodukce. Podle ní vyvolává dojem, že je hymnou a Hongkong nezávislým státem, čímž ohrožuje státní bezpečnost Číny. Automobilka BMW zahájila provoz zkušebního centra u Sokolova. Karlovarský kraj bojuje s invazivním bolševníkem velkolepým. Poprvé se na českém území objevil v polovině 19. století v lázních Kinžvartu, co by okrasná rostlina. Ničí ekosystém a při doteku způsobuje vyrážky a puchýře. Likvidaci mají zajišťovat vlastníci pozemků. Ministerstvo životního prostředí na to poskytuje dotace. Soud v Londýně zprostil Kevina Spaceyho viny. Zvraty v 5letém vyšetřování Huntera Bidena. Podle očekávání se měl syn amerického prezidenta dnes u soudu přiznat ke krácení daní výměnou za to, že nebude stíhán kvůli nezákonnému držení zbraně. Původní dohoda ale kvůli pochybnostem soudkyně ohledně zvýhodňování obžalovaného padla. Obě strany narychlo vyjednávaly novou. Drama do poslední chvíle čeká radnici v Hradci Králové kvůli novému stadionu. Arena stále není zkolaudovaná, takže se neví, jestli tam budou moci fotbalisté začít hrát nejvyšší soutěž. Téma pro Vlastimila Vajnera. Co se tedy musí ještě do příští soboty stát, aby se tribuny mohly zaplnit? Vodní hudba na vodní hladině. Známé Händlovo dílo teď ve výjimečných kulisách hraje orchestr Czech Ensemble Barok. Koncertuje v Mašovickém lomu v rámci hudebního festivalu Znojmo. Cestování vlakem letos v létě znamená i nezvykle velký boj o volná místa. Dopravci potvrzují, že vytíženost dálkové dopravy je dokonce vyšší než před covidem. A přitom posilování souprav je daleko složitější než dřív. Na Šumavě začal monitoring pstruhů. Je to 75 let od 11. všesokolského sletu. Konal se po 10leté nacisty a válkou vynucené pauze na přelomu června a července 1948. Tehdy jenom vedení Sokola zřejmě tušilo, že jde na dlouhé roky o poslední setkání. Komunistický režim se už v té době do spolků infiltroval. Stejně jako předtím nacistům, i komunistům vadila organizace založená na principech demokracie a svobody. Ke schváleným změnám v důchodech se dnes vrátí. Události končí, přejeme dobrý večer. Ale branky body vteřiny, ty dnes přichází s výročím výjimečného světového rekordu. O co jde, to řekne Jan Smetana.